Jo, takže bychom měli jít živě všude. Fajn. A my vás dneska vítáme u dalšího živého vysílání ze světa úspěšných. Jak jste si všimli, tak dneska jsem tady s Karlem Pavlatovským, kterýho věřím, že většina z nás zná pod pojmem Charlie. Já se na začátku moc omlouvám za svůj hlas, který může znít jako nějaký hlas německého pornoherce, ale mě něco na něj vlezlo a zatím se mi nepodařilo vymyslet, jak to dostat zpátky, ale já věřím, že mi tohle omluvíte, nebo doufám vás. A jaký je dnes... Pardon, jo, tak to je sametový příjemný bariton, který se čím víc mluví, tím se to rozvíjí a já si myslím, že to bude dneska velkým přínosem, že ta intonace tam je fantastická. Je fakt, že já jsem byl dneska na jedné schůzce s jednou paní a s jednou ženskou skvělou. A ta mi řekla, jakmile mě slyšela, že ta Suska bude dneska rozhodně víc sexy než normálně, takže... Já cítím závist, tak musím říct, že mám vysoký hlas. Ne, super. Pojďme dneska k tématu tohoto vysílání. Tak jak jsme dávali v události, tak to téma je vztah k penězům a etika. Já se osobně na to obrovsky těším, protože právě tady máme Charlieho, kterýho já osobně, nebo i nejenom já, tak považuji za obrovsky povoleného na tohle téma, protože je to člověk, který kromě zkušeností právě ty zkušenosti má opřenýho výsledky a v životě vydělal nějaký peníze. A tvůj první milion si říkal, jak byl dlouho, 2 měsíce, 3 měsíce? 3 měsíce. 3 měsíce. Ale jak říkám, je to člověk povolený, který k tomuhle tématu má co říct a o tom se budeme bavit, o vztahu k penězům a hlavně i o etice. Zároveň obrovský apel na vás všechny, pokud budete mít jakoukoliv otázku, budete chtít jakkoliv se vyjádřit hlavně otázkama, prosím, pište nám je, my se na ně budeme určitě snažit na všechny zodpovědět v průběhu tohoto streamu, z tohoto živého vysílání. A pokud náhodou bychom neodpověděli, tak rozhodně se k tomu vrátíme potom v komentářích, ale věřím, že odpovíme na všechny. No tak jo, tak já myslím, že už můžeme začít, že máme takový ty formální keci, takový úvod za sebou a půjdeme na to. Tak já bych asi začal, co vůbec ty peníze, jak třeba ty vnímáš, že je takový obecně, jak jsou obecně přijímaný ve společnosti, jako vztah k těm penězům? No, já si myslím, že vztah k penězům je přímo určující, že pokud člověk chce mít v životě úspěch, tak vztah k penězům se pozná podle toho, že ten člověk se za nima nehoní. Okay. A tam je spousta paradoxů, kdy u těch peněz lidem dávají hodně velkou pozornost, protože je potřebují, to je jasné, že peníze není o nějaké touze, peníze jsou vlastně potřeba, buď je malá potřeba nebo velká potřeba. Jasně. A já musím říct, ze své zkušenosti, když jsem se honil vlastně za penězma, tak jsem se honil velmi intenzivně a málem mě to zabilo, protože ty peníze mají velkou sílu, když je člověk nemá, ale v okamžiku, když už je máte, už tu sílu nemají. A já si myslím, že srovnat si vztah k penězům je jeden ze zásadních a prvních kroků do podnikání. OK. Takže třeba ty se svýma klientama, jako dá se říct, že začínáš jako v tomhle tématu, nebo věnuješ se mu nějakým způsobem? No, já totiž, když dělám třeba s firmama, tak u těch majitelů se dá velmi lehce poznat vztah k penězům. Pokud se jich ptám, proč je vlastně vyděláváte, proč je potřebujete, tak on mi říká většinou, já potřebuji tvořit. Aha. Když potřebuji hodně tvořit, potřebuji hodně peněz. A pak je tam druhý typ lidí, který když jde o peníze, tak vždycky jakoby lehce se od nich odladí a říkají, peníze nejsou všechno, hlavně že není hůř. A je faktem, že ten vztah k penězům v tom vlastně podnikání je důležitý, protože podnikání je vlastně o vytváření hodnot pro ostatní lidi, pro uspokojování jejich potřeb a oni potom platí peníze, protože peníze jsou vlastně měna. Mm-hmm. Ha, ty jsi narazil na takovou jednu věc, jak jsi říkal, taky peníze nejsou všechno, tak to jsou takový ty obecně přijímaný, nechci říkat předsudky, ale takový to vnímání těch peněz, jo, kdy přesně peníze nejsou všechno, peníze budou, my nebudeme, tak je potřeba všechny utratit, potom peníze kazí charakter a takový ty věci, které třeba řeknu, já jsem dostával, jo, ne třeba od rodičů naštěstí, ale dostával jsem je, slyšel jsem je, když jsem byl mladší. A jako co ty třeba k těmhle věcem? No já totiž, když jsem si dělal prostě revizi svého podnikání, tak jsem zjistil, že v tom podnikání je spousta aktivit, ale jenom jediná z nich vydělává peníze. Víš, která to je? Jo, já vím. Ale je to fakturace. Fakturace. Všechno ostatní v podstatě stojí peníze, jo. Ale zase, já když jakoby fakturuju, teda strašně rád fakturuju, musím říct, ale předtím je ještě spousta úkonů, protože abych mohl fakturovat, musím něco vytvořit, nějakou hodnotu, protože mý klienti třeba speciálně v mém podnikání mi musí rádi platit. To znamená, že ta hodnota pro ně, to, co vlastně konzumují, to, co inkasují, jim dává smysl a potom vlastně nemají problém zaplatit, protože já dneska neprodávám. Já dneska v podstatě podnikám, řeším
situace jiných vlastně podnikatelů a ty lidi, když jim dodá smysl, tak rádi zaplatí. Jasně, a to už jsme třeba jako u těch dospělých. A já třeba myslím, mně se stalo teďkon vlastně, přišel myslím ze školy a já jsem si nějak čistil zuby a on mi řekl jednu takovou věc, zakřičel z obýváku, hele, tati, peníze nejsou důležitý. Jo. Tak já jsem na to nějakým způsobem zareagoval, byl jsem teda pyšnej, ale jako co ty na tyhle předsudky, jo? Taky to peníze nejsou důležitý, peníze nejsou všechno. Peníze jsou důležitý stejně jako cokoliv jinýho, protože v podstatě peníze jsou stejně jako vzduch. Člověk ho nevnímá, dokud ho nemá. Takže okay. Je to opravdu o nějakých hodnotách. Na prvním místě je zdraví. Pokud člověk má zdraví, má čas tvořit a dělat nové věci. Pokud má zdraví a čas, potřebuje peníze. Aha. Pokud má peníze, má klid, protože to je vlastnost peněz, dávají klid. Jakmile má klid, má lásku a vztahy. Jakmile má vztahy, má ještě více zdraví. Takže osobně si myslím, že vydělávat peníze je velmi zdravé. Aha. V okamžiku, kdy člověk přemýšlí o penězích, tak buď to posiluje vnitřně, anebo to oslabuje. Jasně. A musím říct, že ten vztah k penězům, je tam spousta paradoxů, jo? Protože peníze přesně prověřují tu etiku u toho člověka. Jasně. Pokud bys to pouze o peníze, tak může prodávat, já nevím, třeba drogy z Turecka, v podstatě, budou velmi oblíbené, bude tam malá životnost, jo? Ale ta radost toho podnikání je prostě jakoby nulová. Okay. Mám peníze, ale nemám zbytek. Myslím si, že v dnešní době to podnikání je opravdu o vytváření hodnot a řešení problémů ostatních lidí, za který oni rádi zaplatí. Protože dneska, když se člověk honí prostě za penězi, tak je fakt nechytí, jo. A když se honí za hodnotou, tak ty peníze jsou potom sekundární a chodí to automaticky. A já jsem hrozně rád, když můžu fakturovat, protože si říkám, tak dneska mám velký den, dneska fakturuju a úplně vidím, jak ten klient to vlastně posílá. A moje hezky první otázka zní, jak se vám mačkal ten enter? A tam si měřím kvalitu svého podnikání, když máš špatný pocit. Tak říkám, mám to poslat zpátky, ty peníze. Oni říkají, ne, jako to nějak uděláme. Takže ta důvěra, která se platí penězi, není o nějakém prodeji. Já si myslím, že totiž lidi jsou plní předsudků a i k těm penězům ten vztah je plný předsudků. Předsudek je předem stanovený úsudek. Aha. A já se přiznám, že já, protože pocházím z chudých poměrů, já když jsem šel do podnikání, tak jsem šel s touhou, protože já jsem prožil jeden okamžik, kdy jsem šel po městě, jako v Jablonci jsem šel se svým starším synem, jakoby s Matějem, a Matěj byl asi 6 let, já jsem chodil do práce, dělal jsem 300 hodin měsíčně za 14 tisíc a ten kluk šel a tam byla výloha, tam bylo Lego. Aha. A on mi říká, tati, to je krásný Lego. A já jsem měl v kapse 200 korun na prací prášek, jo. Bylo mi třeba 30 let, já si říkám, už nikdy se mi to nesmí stát. Jasně. A je to o penězích, nebo to je o něčem jiném? Tak jasně, v tu chvíli to o těch penězích. No to je zajímavý. Já jenom zdravím nově příchozí, jak jsem říkal na začátku, máme téma vztah k penězům a etika. A pokud budete mít tomu nějakou otázku, nebo jako třeba jako Tomas na Instagramu a nějaký dovětek, tak jsem s tím, určitě jsem s tím. Ale ty jsi o těch penězích teďko mluvil o podnikání. Jo? Já třeba věřím, že podnikatelé jsou lidi, třeba řeknu, kteří ať už mají zkušenost se zaměstnáním nebo ji nemají, ale tak šli podnikat, aby nějakým způsobem si zvýšili kvalitu života, aby vydělali víc peněz, aby ty peníze prostě vydělávali sami. A já třeba, protože mám tu zkušenost, že teď podnikám, byl jsem zaměstnaný nějakou dobu, tak jako vnímám rozdíl ve vnímání právě těch peněz. Jo? A třeba to je věc, jak třeba ze zkušenosti, co máš, jako vnímají podnikatelé stejně ty peníze se zaměstnancema? Jo? Nebo jaký je tam ten stav? Jaký tam může být rozdíl? Tam je velký rozdíl, protože tam v zaměstnání je člověk placený vlastně za aktivitu a v podnikání je placen za výsledky. A to už samo o sobě, jasně. To už samo o sobě je hodně antagonistický. A zaměstnanec říká, teď já tu práci dělám, ale já ty peníze nemám. A je to tím, že v tom zaměstnání ten vlastně člověk nemůže vydělávat až tolik peněz, protože vždycky platí časem. A tam, kde platí čas, tak kolik stojí hodina vašeho času? Když jsem počítal, vlastně v Čechách to je samý multimilionář. Protože pokud dělám za 15 tisíc měsíčně, ročně vydělám 180 tisíc, krát 10 let, za 10 let jsem vydělal 1 800 000. Co z toho mám? Nic. V okamžiku, kdybych takovou částku vydělal za 2 roky, tak co je můj zisk? 8 let života, při stejné životní úrovni, při stejné útratě, v podstatě při stejných výdajích mám v podstatě 8 let života, kde nemusím chodit do práce. Takže lidi si pletou cíle a aktivity. Práce je aktivita, nebo jinak. Zaměstnání je cíl nebo aktivita? Ale zaměstnání aktivita. A co je cílem této aktivity?
cílem této aktivity. Třeba já, když to mám na sobě, proč já jsem chodil do zaměstnání, tak já jsem chodil do zaměstnání a to jsem se přistihl na tom konci, že čekám 10. na tu vyplatu, až mi přijde. Jo. Já si už myslím, že v podstatě cílem vlastně zaměstnání je přežít a vydělat peníze. Jo. A já se tam, ještě by to i jinou aktivitu. Samozřejmě veškerý respekt prostě k zaměstnancům, kdy já jsem byl třeba jeden z nich, ale dneska vím, že už to moc nefunguje. Dneska buď člověk umí a má, anebo bohužel neumí a musí prostě do zaměstnání. Protože zaměstnání, to je opravdu, to je věc, která dává pocit nějaké jistoty, ale zaměstnání je jediná jistota a to je 3měsíční výpovědní lhůta. No, já jí měl třeba na 6 měsíců, protože jsem dostal odstupný, ale přesně jak říkáš, jo, přesně jak říkáš, to byla třeba ta největší úze. Jo. Já tady má, tady Tomas se ptá, penězům, kolik by stál příspěvek ve vašich stories? Tomasi, ten příspěvek nestojí nic, pokud nám to dává smysl, tak to dáme do stories, jako jsme to udělali u celé řady lidí, ale stories se neplatí. A když se vrátím dál teda k těmhle věcem, protože to je docela zajímavý, já třeba jsem si všiml, jednu věc, že když se setkávám s lidma, řekněme s úspěšnými podnikatelema, nemyslím tím jenom, že to jsou lidi, kteří mají ty peníze, jenom ale oni mají teda, ale mají třeba vztahy, něco dokázali, jsou v nějaké seberealizaci, tak se nimi na někdy líbí jedna věc, že oni, i když mají hodně těch peněz a de facto vy si člověk řekl, že si můžou koupit cokoliv, tak oni prostě posuzují ten účel, rozumíš, posuzují ten princip, smysl vlastně těch peněz. A je jim jedno, jestli to stojí prostě tisíce nebo korunu, ale když tam není ten smysl, tak to nevydej. A třeba tohle se mi obrovsky líbilo a to byla taková jedna věc, která mě tam jako dost překvapila. Jo. No, já jsem o tom přemýšlel taky, protože se s ním potkávám často a dneska, když mě jde motivuje na peníze, tak vždycky odcházím z toho rozhovoru, protože pokud člověk pozná sílu peněz a umí s nima pracovat, tak je to z něj cítit, jo. Protože peníze dávají klid. A u těch úspěšných lidí to není o té motivaci a o tom, že utrácí velké peníze. Naopak, jde o to, že člověk může mít velké příjmy, ale může mít velké výdaje. Jasně. Ale to, co dělá úspěch, je bilance, to je ten zisk. Není umění mít na ten měsíční obrat 10 milionů a mít náklady 9 milionů 990. Jo. Je to o tom, že ty peníze mají svou zákonitost, takový stejně jako jsou přírodní principy. Peníze je pouze měna. Jasně. A pokud vím, jak to funguje, je faktem, že ty peníze má jenom nějaký typ lidí. Já si musím říct, co se musím naučit, aby se tím typem člověka stal. Nejsi moc komplikovaný? Ne, nejsi. Já jenom tady koukám na otázku, tady se nám zase otázka od Tomase, jestli si myslíš, jestli Charlie, ty, jestli auto je pasivum nebo aktivum. Tak, já jsem v životě prošel vývojem, když jsem šel ze Škody 100MB, model 69, do Opla Zafiry přes 5 bavoráků, kdy vrcholný bavorák byl 850 a 12 válec, což wow. Bylo úžasný auto, když jsem nepochopil, proč motor z nákladňáku dávají do osobáku. A dneska jezdím ve Smartu a jezdím jako vlakem a mám z toho hrozně dobrý pocit, jo, protože já si myslím, že to není o tom, já nevím, pokud to auto slouží jakoby na image nebo v úzovkách na dopravu, nebo má nějaký smysl, efekt, tak dneska už to není o tom červeném saku a prostě věrnou těch rukávech. Já si myslím, že dneska ten člověk, když ho potkáte třeba v tričku a sedí, mám krásnou příhodu. No. Zpátky z roky jsem tady šel přes osadní vlastně Holešovicích a teď tam seděl takový bezdomovec na té lavice a říká mi, ahoj Karle. Já jsem šel tam v obliku, navoněnej, krásnej a mi říká, co tady děláš? Já říkám, to byl kamarád, říkám, ahoj Pavle, co tady děláš? On říká, no já tady sedím, a co tady děláš ty? Říkám, já mám tady kanceláře vedle v osadní. A on říká, a proč je nemáš u mě? Já říkám, jak u mě? No tady ten blok, jaký když máš, tak to je moje. Já říkám, no a jak to mám vědět? Já jsem s tím člověkem chodil na černé pivo v podstatě skoro rok a půl. Já jsem vůbec netušil, jak je to v vozovkách bohatý člověk. Jo. A je to tím, že fakt on si plnil svoje sny a byl velmi, velmi skromný. Jo. Taky přišel o spoustu přátel a to je právě to, že ty peníze vám přátelé nevyrobí. No. Ty přátelé jako většinou odcházejí od toho. Ale já jsem třeba na tu otázku, já si pamatuju, byl jsem zaměstnaný, dělal jsem v ČEZu a prostě jsem začal číst, nevím, začal jsem číst a dostal jsem mi do ruky knížka Bohatý táta, chudý táta od Kiyosakiho. Já jsem si ji přečet za neděli, to si pamatuju. A my jsme měli dvě auta, jo. A to je právě
proč to říkám, tak otázka tohoto mase. A já normálně jsem si uvědomil, že pro mě to auto, protože mi nevydělává žádný peníze, ale jenom ty peníze z mý kapsy bere, tak je pasivum. A já vlastně to auto nepotřebuju. Já potřebuju jenom jedno, to mi stačí. A normálně ten týden, druhý týden, tak jsem šel, to jedno auto jsme dali do bazaru a toho jo. Nicméně zase třeba mám kamaráda, který investuje do aut, investuje do veteránů, jo, který samozřejmě koupí, nějakým způsobem je zrenovuje a jako potom oni nabývají na hodnotě, takže samozřejmě jako to je potom to aktivum. Jo. To je ta přidaná hodnota. V podstatě, jestliže teď nevím tu otázku přesně, jo, ale pokud to má mít smysl, tak je potřeba tam vždycky přidat nějakou hodnotu. Mm-hmm. Je to otázka investic, protože jedna věc je peníze vydělat a druhá věc je s nima pracovat dál. To je, hele, to je třeba teď mi nahráváš, protože to je jedna z věcí, jak se říká, že mně to přijde jako ke sportu. Já jsem teď vlastně slyšel, já, to je taková věc, se kterou absolutně souhlasím, že když někdo vyhraje mistrovský titul, třeba řeknu v NBA Lakers, já jsem čet fantastickou knížku od Phila Jacksona, a tam on říká, vyhráli jsme titul v Lakers, první, tak je super. A druhou sezonu ten titul obhájí, je daleko těžší, než vyhrát. A tak je to i s penězma, jo, zase co mám pozbíraný, že vlastně, OK, když už člověk vydá ty peníze, tak potom, ne, že je daleko těžší, ale prostě tak je stejná disciplína potom ty peníze dál udržet, dál je rozmnožovat, dál vlastně s nima pracovat. Já myslím, že peníze jsou stejně jako modolína. Musím to jít nakopat, nebo je lína prosochu. Jde to musím nakopat, pak to musím vzít, zpracovat to a udělat z toho něco nového. Já potřebuji vydělávat hodně peněz, protože mám velkou potřebu, protože potřebuji hodně tvořit. A je faktem, že jak jsem kreativní a moje třeba paní má velmi kladný vztah penězům. Okay. Neustále ví, co by šlo vytvořit nově. Tak dneska už mi dokonce i pouští ven s koukama, takže jsem si odrelaxoval. Ale já si myslím, že vydělávat peníze je prostě životní styl. Není to žádná velká dřina, ani to není žádná fyzika jaderná. Je to opravdu o tom, aby člověk porozuměl ten principům a aplikoval ve svém životě. Protože pokud já to vlastně zvládám, tak to musí každý. Jasně. Vydělávat peníze je tak primitivní, že to i chlap vlastně zvládne. Takže myslím si, že to není nic jako zásadní. Takže dalo by se říct, že to je vlastně, bo ty říkáš, že to je vlastně aktivita. Ano. Vydělávání peněz. A tím, že to je aktivita, tak je to aktivita, která se dá naučit. No, protože oni jsou dvě aktivity. Okay. Je hodně úsilí s malým efektem. Jasně. Jo. A nebo je malé úsilí s velkým efektem. Takže definice chudoby znamená, když velké úsilí generuje malé výsledky. Jasně. A definice bohatství znamená, když malé, promyšlené, smysluplné aktivity vytváří velké výsledky. Takže já si myslím, že všechno začíná a končí v hlavě, protože ta hlava to je fakt výborný nástroj. Ale to souhlasím s tou hlavou. A teď asi logická otázka, nebo mě úplně hned napadla. Jsem na začátku a říkám si, jako OK, chci prostě být v tom stavu přesně, že dám do něčeho malý úsilí a přinese mi to ty velký výsledky, jo, a ty výsledky peníze mimo jiný. Jak na to? Tak. Otázka za mnou. Tady to jsem se bál, tady ty otázky, protože ono není nic nejde rychle, jo. A speciálně u peněz, jo. Jakmile vlastně člověk se dostane do peněz, tak to má vlastně dvojí efekt, jo. No. Ten člověk zblbne a dostane se do situace, kdy má pocit, že už takhle bude prostě navždycky, nerozpozná momentum, a nebo nezblbne a dělá ty kroky postupně, jo. Peníze mají fakt obrovskou sílu, jako když je člověk nemá. Když člověk vlastně nemá, tak tu potřebu musí nasytit, jo. A proto dneska, když se podívám kolem sebe, tak je spousta nabídek na rychlé peníze, na rychlé investice, na rychlé výdělky. A speciálně u peněz ta rychlost podle mého názoru není žádoucí. Je to fakt postupně step by step, jo. Protože velký náraz na psychiku. Ale tady máme zrovna dobrou otázku od Vaška. A díky Vašku. Vašek, ahoj, chtěl bych se naučit pracovat s penězi. Nedávno jsem změnil práci a začal jsem vydělávat více peněz, ale nějak se mi nedaří udržet a chtěl bych se zeptat, jak na to? Tak ale tady z toho uděláme ekonomicko-provinský kroužek, to si nejsem jistý. Ale jedna věc je mít kontrolu nad událostma. To znamená, že jestli ten člověk má nějaký životní náklady, tak je potřeba si udělat prostě analýzu nákladů, tam se nastavit cash flow, jo. Protože člověk má příjmy a má taky nějaké náklady. Výdaje. A musíte tam mluvit o spotřebitelské. Takže jedna věc jsou příjmy, nějaký plat, a druhá věc jsou nějaké jakoby náklady. Aha. A u těch peněz je potřeba zmenšit příjmy, ale udělat výnosy. To znamená, že to, co roste, jsou vždycky náklady roste. Mm-hmm. A když dostanu víc peněz, dostanu, mám peníze, náklady, více peněz, větší náklady, potom spadnou příjmy, zůstanou náklady a jste tam třeba za 500 000. Mm-hmm.
A to jsou ty propady, které ty lidi nečekají, protože problém je vlastně překvapení, který člověk prostě nečekal. A když se dostane do peněz, které vlastně tečou třeba v nějakém systému pravidelně a není to úplně podchycený, aby tam byla kontrola, tak to taky může vyschnout ten zdroj a pak ty propady jsou hodně, hodně těžký. Jo. Je fakt, že to je třeba jedna z věcí. Já si pamatuju, já nějakým způsobem jsem dokázal odlišit a třeba jsem viděl člověka, který tenkrát v té době vydělával úplně obrovský peníze, pro mě nepochopitelný. Jo? Bylo to třeba řeknu něco 200 tisíc a to je subjektivní, jak je to velký nebo nej. A 200 tisíc. A vlastně teďkon, když jsme se jako dostali a bavili jsme se, tak on jako nic jako neměl. Jo? To byl prostě profesionální sportovec a vlastně neměl žádný byt, neměl žádný jako věci svý. A třeba někdy tu a tam jako si musel půjčit peníze, aby jako řeknu přežil, když to přeženu. Ale já jsem s tenkrát to byl úplně jako hotový. Já říkám, tyhle, jak prostě člověk, který vydělává takovýhle obrovský peníze, a že tenkrát to fakt jako pro mě obrovský peníze byly, tak jak to, že je nemůže mít, jo? A to je třeba to, co přesně ty říkáš, že není, pro mě není teďkom podstatný třeba to, když se mi člověk řekne, a já vydělávám tolik. Ale B je takový to, OK, a kolik jsou tam ty náklady, kolik tě vlastně každý ten měsíc zbývá. Protože i člověk, který bude vydělávat 20 tisíc, tak na tom ve finále může být líp, než člověk, který bude vydělávat těch 200. Dalce. Já ti řeknu svůj příklad, já jsem v podstatě vyučený automechanik a dělal jsem sport, jsem šel vlastně do podnikání, tak mě vytáhli z montérek, vypali mě v Hypermanganu a to můj první obchod byl síťový marketing. A tam jsem vlastně dovolenou měsíc, jsem si dal dovolenou, abych měl čas na tu aktivitu a v podstatě dělal jsem si vlastně měsíc a vydělal jsem 4 milionů za první měsíc, jsem vydělal, 210 tisíc jsem vydělal. A teď vlastně skončil ten měsíc, já jsem měl takové ruce ty peníze jsem měl a teď jsem měl 14 tisíc vlastně ze zaměstnání a teď jsem se rozhodoval, jo. Takže to jsem zahodil a šel jsem do toho podnikání. Ale byla tam hodně velká rychlost tam byla a tam se začal měnit jakoby vztahy, jo. Já jsem trošku zblbnul, jsem se přiznám. To pokora? No, já jsem měl pocit, že jsem mistr světa, že ty peníze fakt mají velkou sílu. Aha. No a než jsem si uvědomil, že jsem byl tak trošku kreten, tak mi to trvalo skoro 5 let, než jsem to prokoukl, jo. Protože ta síla té motivace byla fakt velikánská, ale musím říct, že dneska mi 52 let a opravdu bych to udělal všechno úplně stejně, protože ten vývoj se nedá vlastně přeskočit. Mm-hmm. Ale dneska mám vlastně pravidlo, že kdykoliv se nudím, jdu vydělávat peníze. Jo. Já si myslím, že to je aktivita, která je fakt zajímavá, protože když dělám něco, co mě baví, dává mi to radost, ale nemám za to peníze, tak je to sport. Já taky rád sportu. Já bych řekl, že to je hobby taky, protože pro mě já to nazývám hobby. Jako. Já taky rád sportu, ale musím mít vyděláno. Jasně, protože jasně, moje paní má třeba názor nějaký, takže já akceptuju. Ale co chci říct je to, že vydělávat peníze je prostě velmi zdravé. Mm-hmm. Ale jsou tři vlastně pravidla, jo, který bych chtěl i třeba doporučit, protože ty pravidla jsou důležitý. Jasně, pojď si mnou. Nesmí se ti plíst cíle aktivity. Dobře, takže vysvětli to prostě, nesmí se ti plíst cíle aktivity. V podstatě, pokud člověk je v souladu, pokud člověk má hodnotu, kterou vytváří, já nevím, plácnu, jsem výborný švec, mám udělat opravdu boty, jsou to obyčejné boty, ale s neobyčejnou jakoby, pozorností udělaný, ruční práce, tak je to přidaná hodnota. Ano. V podstatě jsem vytvořil něco, za co mi někdo z těch lidí kolem mě rád zaplatí, protože mu to sedí do jeho potřeb. Ano. A v podstatě už nemusím pracovat, protože dělám to, co mě baví, mám z toho radost, mi to naplňuje a nejsem z toho unavený. Mm-hmm. Já když tady jdu třeba po Praze, tak vidím spoustu zombí, opravdu mají úplně, nemají žádnou mimiku, jsou úplně jdu metrem, tam ty lidi sednou normálně a dělají, že tam nejsou. Oni jsou tak unavení z té práce, že v podstatě nemají čas vydělávat peníze. Vím, že to zní možná blbě, že to zní, ale vydělávání peníze musí lidi bavit. Opravdu je to podnikání, je předem promyšlená, smysluplná, ofenzivní, zábavná aktivita. Není to o tom, že ten člověk dře, jo? Je to o tom, že ten člověk má nějaké talenty a klíčem k peněz je jejich vlastní osobnost. Já jsem tě zastavil, takže říkáš první cíl aktivity a potom ještě byly dvě věci. Co to bylo? Už to nevím. Jo, další věci. Člověk musí mít bankovní účet. Musí mít. A jak má bankovní účet, tak je tam jedna výhoda. Jo. Pokud člověk cítí depresi, podívá se na bankovní účet a musí ho to posílit. Okay. Pokud se podívá na bankovní účet a má pocit, že má spáchat sebevraždu,
Měl by okamžitě začít řešit v podstatě větší množství peněz na účet. Hele, ale to máš třeba pravdu, protože já podvědomě dělám to, že si schválně držím, neříkám obrovský peníze, ale držím si nějaký peníze na účtu, na bankovním. Abych vždycky, když se tam kouknu, tak aby mě to nevyděsilo, abych si řekl, jo, v pohodě, jako, prostě je to dobrý. Jo, jo, OK, tak to dává smysl. To já nevím přesné návody, jak vydělat peněz, to je asi pro jiný druh ta setkání, si myslím, ale tohle je spíš o tom pochopit ty jako principy a to rozumím, na filozofii. Jo. Rozumím. Nechci se pasovat do nějaké role jako mesiáše finančního, nicméně fakt jako žiju život a všechno, co dělám prostě z praxe. Jo. Mm. Takže jestli dneska je tam nějaký úspěch, tak je to, že to je ořeno v praxi všechno. Mm-hmm. A myslím si, že dneska vlastně klienti, s kterými dneska pracuju, tak s velkou pokorou se jich pořád ptám, jestli mi rádi platí. Tam je to taková kontrolka, jestli to podnikání, který dělám, dává smysl. Jasně, no. Jasně. Ale tady Kuba tady dává kniha, jak myslí milionáři. Já ji za sebe taky můžu maximálně doporučit, ta knížka je fakt moc zajímavá od člověka, který pozbíral data od právě velmi úspěšných lidí ve Spojených státech a dal to na papír. Mně se tam třeba obrovsky líbilo to, že americký milionáři kupují auta na kilogramy, jo? Že on tam spočítal, kolik je stojí Ferrari na kilogram a kolik je stojí třeba Buick, tak to bylo taky zajímavý z toho, ale doporučuji tu knížku. Ale když se vrátíme k těm penězům, hele, já mám třeba furt takový jako jednu, nebo už jsem si to asi vymazal taky ten program, ale já jsem měl taky ten program, že třeba ty jste řekl, baví mě vydělávat peníze, jo, je to skvělá činnost a to taky jako v superlativech. A jako teď OK, ale byly třeba, já nevím, když se vrátím několik let zpátky, třeba 10 let zpátky, tak kdybys tohle přede mnou řekl, tak já bych řekl, tyve, jako, ne, třeba, ale ten je arrogantní, nebo víš, jo. A je to takový jako, taky třeba řeknu, jestli máš jako třeba nějaký doporučení, jak se třeba tohle zbavit, pokud to někdo má, nebo jak s tím pracovat? No, on se to hodně týká jakoby sebenastavení, jo, a nějaké sebeúcty, protože pokud ten člověk má sebeúctu a ví, co dělá, tak nemá problém si říct o peníze si říct, jo, protože otázka zní, jak udělat obchod a necítit se u toho trapně, to je ta otázka. Je faktem, že člověk musí mít nějaké PVH, to je pocit vlastní hodnoty. A ta práce, kterou dělá, musí pomáhat ostatním lidem. To zní možná trošku ezotericky, ale je to o tom, že pokud dělám práci pro ostatní lidi, tak jim to dává smysl a rádně platí. Peníze je pouze měna. Jo. Je faktem, že když se oni prostě za prachama a dělám to pro sebe, jasně, tak to moc nefunguje. To pak ten člověk se vypálí. Ale jestliže moje práce dává smysl ostatním lidem, tak se nemusím bát, protože jsem finančně nezávislý. Protože mám dovednosti a zkušenosti, za kterými ostatní rádi zaplatí. A to může od vaření mrkvové polívky až po montáž Ferrari nebo stavbu domů. No, hele, tak to je dobrý, jak třeba říkáš s tou měnou, s těma penězma. Tak já jsem si uvědomil, ale to docela poměrně nedávno, jako shodou okolností, nebo což je možná trochu smutný, ale uvědomil jsem si, že přesně, že tam musí proběhnout výměna. Jasně. A vlastně tu výměnu, tu si můžeme kontrolovat my. Příklad, já nevím, já půjdu na nějaké školení, teď mě napadá, a dostanu tam z toho nějaké hodnotné informace. Hodnotné informace, které budu implementovat, budu aplikovat v praxi a na základě toho třeba řeknu se posunu jako člověk, posunu se jako podnikatel a tak dále. Jo. A to je ta výměna, která je tam OK. A ve chvíli, kdy proběhne ta výměna, tak já už tomu rozumím tak, že vlastně ty peníze, buď když je dám, tak vlastně jsem je investoval správně, ale potřebuji tam mít tu výměnu. A zase zároveň, co říkáš ty, že když vlastně od tebe třeba koupí klient službu nebo zajistí si tvoje služby a dá ti ty peníze, tak vlastně ta tvoje hodnota je tam v tom, že on vlastně dobře rozumí té služby a ta služba mu přinese přesnou výměnu. No, protože zase jo, u těch peněz paradoxně jsou aktivity, které vydělávají peníze. Ta fakturace teda? No, to je následná, ale ta první je prodej. Protože pouze prodej vydělává peníze a všechno stojí peníze. A umět prodávat produkty, služby, sám sebe, myšlenku, vizi, umět prodávat, to je jedna z největších dovedností, která existuje. A pozor, není to až tak vysoká matematika, jak si ti myslí. Protože třeba dneska je plný pytel vzdělávání. Dneska všichni se učí, vzdělávají se, rozvíjí se, motivační věci, retoriku, všechny ty věci. A otázka zní, je tam úspěch? Ale já nevím, já si pamatuju člověka, který mi nabízal své služby, že mi pomůže, jak se stát rentiérem. A když jsem se na něj koukal, tak to byl člověk, který byl bankrotu ve 41 letech. Což jako samozřejmě se může stát každému, ale úplně to nebylo to, že prostě bych si od tohohle člověka koupil tuto službu, aby měl být rentiérem. Takže
Co třeba ty říkáš po větě, já třeba tam potřebuju, aby tam byly ty výsledky, jo? Aby tam měl ten člověk tu zkušenost, jestli tím sám prošel. Já musím říct, že když mám třeba klienty, kteří mají třeba akademické vzdělání, to jsou třeba inženýři s červeným diplomem, mají třeba 20-27 let a jdou vlastně do praxe, tak oni přichází s nějakým postojem a tam není problém to, že by měli špatné vzdělání. Aha. Oni mají dobré vzdělání, ale problém je v tom, že ne, že by věděli málo, ale spousta toho, co vidí, není pravda. A jestliže jde o vzdělávání, tak to je první krok. Jsou 4 kroky. První vlastně krok je, musí mít kvalitní informace ověřené v praxi. Mm-hmm. Jakmile jsem je získal, druhým krokem musím je aplikovat v praxi a udělat nějaký počet chyb, které nebudu opakovat. Pak je tam dovednost. Mm-hmm. Udělal jsem chyby a poučená chyba je vlastně zkušenost. Jasně. Takže chyby ano, pojďme udělat hned, ať je od nich pokoj, ale pod dohledem zkušeného chybovače, protože ten člověk ty chyby už udělal v podstatě, ale on je vyhodnotil a ta edukace tam je velikánská. Takže první krok je informace, druhá krok jsou vlastně dovednosti, které vychází z chyb. Já miluju chyby. V podstatě chyby v sobě skrývají obrovský potenciál, ne úspěch, ale chyby. Jakmile to má, tak je tam další krok udělat z toho návyky. Informace, dovednosti, návyky, a tady je další problém, protože lidi velmi často jsou ve smyčkách a oni chodně něco cítí, ale oni tam nepřemýšlí. A přitom ta hlava je to, co určuje. Já musím sumat hlavu, abych měl dovednosti a návyky, a pak se z toho stává charakter. A teprve charakter ty peníze vydělává. Takže vzdělávání ano, to je jeden krok, ale ještě tam jsou další tři. A komplexní vzdělávání nebo tréninky tady toho formátu, to stojí spoustu peněz. To se učí na prestižních školách v podstatě, to se učí diplomaci, to se učí MBA, které stojí třeba 4 miliony. Pozor, za 6 měsíců. Rok, jo. Otázka zní, kdo to vlastně učí, protože je velký rozdíl akademické vzdělání. Rozumím. A velký rozdíl praktické vzdělání. To je, a víš, co to je právě ono, že já třeba už mám zásadu, dal jsem si zásadu, prostě učit se, kupovat myšlenky, poslouchat myšlenky od těch lidí, kteří prostě tam mají ty výsledky. A je mi jedno, jestli mají diplom 2, 10, 15 nebo žádnej, ale mají ty výsledky, tam kam se chci dostat. Jasně, takže tohle definitivně jo. Já mám pak ještě jednu věc, ty jsi tam trochu se tam bavil o prodeji, že vlastně prodejem se získávají peníze. Tady to hodně podle mě souvisí právě s etikou. Jo, s etikou, protože nevím třeba, jaký máte zkušenost vy. A jinak já zmíním, jestli jste si zapli tenhle stream až teďkon, tak se bavíme o vztahu k penězům a etice. Jestli budete mít otázky k tomuhle tématu na nás, na mě, na Charlieho, tak jsem s nima. A ta etika, tak hodně podle mě koresponduje s tím prodejem, jo. Protože může být člověk, že jo, který bude prodávat a prostě nepojede absolutně přes tu etiku, jo. Naopak, bude tam mít za každou cenu ten cíl prodat, za každou cenu ty peníze. Věřím, že může to být nějakým způsobem krátkodobý, ty peníze vydělá. A jak třeba jak s tímhle, jo, protože já teďkon může se člověk do toho dostat, že mu je prodáno takhle, je vlastně může se cítit podvedený, někam dal peníze, jo, zároveň třeba co vlastně s lidma, který jenom jsou orientovaní na ty peníze, je to hlavní motivační faktor, vůbec nic jiného je nezajímá, jo, jenom prostě ty prachy. Ten člověk je cítit na hony. V podstatě, když se s ním vlastně člověk potká, tak má určitě takový ty euroznaky. Wow, jo, vysoká emoce, tam to pálí, valí, ale dneska už to plně už moc nefunguje. Dneska žijeme v době, kdy je spousta informací a dělat prodeje nebo obchod, což je další úroveň toho, to vlastně prodeje, tak je něco jiného. Buď je prodej, dodavatel, anebo je obchodník a klíčový partner. Okay. A jestli chci vydělávat rychlé peníze, opravdu můžu prodávat cokoliv, jo, co mi moje morálka dovolí. Ale pokud chci dělat v úzovkách čisté dlouhodobé peníze pro radost, musím budovat vztahy. Protože peníze se vydělávají na lidech, ne jako na produktech. A pokud jsem obchodník a budu vnímat potřeby mých zákazníků a budu je uspokojovat, tak se obávám, že mi budou rádi platit. Je to ta konstrukce, nechci moc to tak komplikovat, ale peníze hodně vycházejí z té osobnosti, protože ty velké peníze vydělávají jenom nějaký typ lidí. To je třeba, tohle je jedna z věcí, že otázka je taková ta, že já jsem několikrát slyšel, že taky, že člověk na ty peníze musí být připravený. Aha. Jo. Já jsem zažil, vlastně měl jsem jednoho společníka, je to nějakých 10 let, je to tuším, ano. A to byl kluk, který vydělal obrovský peníze, fakt obrovský. A přišel o ně,
Jo, přišlo mě, tam to bylo ve 100 tisícech měsíčně, ve velkých 100 tisících měsíčně. A pak najednou ty peníze přišel. Ale co vím, co ještě teďkon vím, tak on nikdy nedokázal vydělat zpátky. Jo. A pak jsou známí příklady, jsou známí lidi, který zase naopak, že jo, udělali nějaký velký biznis, vylítli, vydělali nějaký velký peníze a najednou prostě se něco stalo. A znova ty peníze dokázali vydělat. Jo. Tak třeba... Jaký třeba tady může být rozdíl, jo, mezi těma dvěma typama lidí? To je otázka nastavení hlavy a postoje, jo, protože co je pro tebe finanční nezávislost? Finanční nezávislost je, hele, jako když si můžu dělat, kdy chci, co chci, s kým chci, ale finanční nezávislost je, že nemusím řešit peníze ve smyslu, co musím zaplatit příští měsíc. Jasně. Ale že mám takovou, že mám pohodu, že se dokážu třeba řeknu zbalit a říct, hele, dobrý rodino, jedeme na 5 dní pryč. A budu řešit jenom, že třeba řeknu, hele, malej, jak půjde do školy, jaký mám povinnosti, ale nebudu řešit ty peníze, že mi tam něco utíká. Chápu. Já totiž si myslím, že v podstatě vaši servisnost vlastně je jakoby dovednost. Vlastně člověk má zkušenosti a dovednosti, za který mu ostatní rádi zaplatí. Aha. Já znám lidi, kteří vydělají peníze vždycky. Okay. A pak lidi, kteří nevydají nikdy. A je to problém těch peněz, produktu, služby nebo jejich vlastní hlavy? Definitivně jejich vlastní hlavy. Lidi nemají peníze z jednoho prostého důvodu. Zakopávají vlastní hlavu. Hlavu a pocity a ta komunikace mezi tím se prostě pere. Jo. Ten vztah peníze není dobře nastavený. Mám zkušenost, kdy jsem měl výbornou klientku, samoživitelka s velkou motivací. Vlastně malý děcka. Ta holka v podstatě měla obrovskou jakoby, touhu se ty věci vlastně naučit a musím říct, že ta holka se dostala opravdu na hodně dobrou životní úroveň, protože zvládla celou vlastně situaci, měla vysokou kontrolu nad událostma a učila se a ty věci aplikovala do praxe hned. Mm-hmm. A já dneska věřím tomu, že peníze může dělat každý, bez výjimky. Jiné potřeba tam pár věcí přeházet v té hlavě, jo, protože peníze se dělají hlavu. Když mi to řekne, že dělá srdcem, tak zbystřím, protože peníze je nebo obchod, nebo generování peněz je předem promyšlená, hodnotná, ofenzivní, zábavná aktivita. Není to práce, pozor. Ale to je pravda, že ty peníze jako nepřijdou jen tak, že... A já jako jenom přemýšlím, že mně přijde takovýto krásný přirovnání, že je to jako s těma kabnama, že jo? Já když prostě chci ty peníze, tak tomu musím udělat nějakou tu aktivitu, musím udělat nějakou akci. To znamená, když třeba řeknu, chci z kamen, aby topili ty kamna, tak tam prostě musím hodit dříví a zatopit. Jasně. Jo, není to jen tak, že si řeknu prostě tak, běží to. Já pak mám ještě jednu věc, chtěl jsem se jako zeptat nebo zmínit, co mě vždycky překvapilo a furt mě to fascinuje. A já jsem dneska měl Susku a tam jsem slyšel, tyjo, já potřebuju peníze. A já si asi půjdu sadit a vyhraju peníze ve sportce, tak jich potřeboval bych takový 2 miliony. A já jsem si vzpomněl, že vždycky taky ty studie v tom smyslu, že lidi, kteří vyhráli sportku nebo se dostali s nějakým způsobem k penězům, nebo třeba zdědili peníze, ale prostě dostali se k penězům, no. Jo, tak drtí většině, neříkám, že všichni, ale drtí většině o tyhle peníze přišli. Jo. A zase tam je to, že obrovsky, tam je to obrovsky o tom vztahu penězů. Jo, a to je třeba řeknu, za mě to je jedna z věcí, že ten vztah k těm penězům se člověk musí vytvořit. A to je to, co jsi říkal, že tam musí získat tu zkušenost. A že tam celá řada věcí nejde přeskočit. Já prostě nemůžu najednou z, já nevím, 10 000 příjmu měsíčně, tak se dostat na milionovej a najednou v tom žít. Jo. Nebo možná to jde, ale nevím. Ale, když není připravený, tak to je může být komplikace. No? Když není připravený. A teďkon, proč to říkám, tak mě třeba zajímá, znáš mě, že mám rád taky ty návody. Ale jestli třeba řeknu, věřím, že jsou věci, které si prostě člověk musí projít, ale jestli jsou tam nějaké věci, kterými se to dá třeba urychlit, abych neudělal nějaké ty chyby. Jasně. Jako kterýma třeba řeknu, můžu toho dosáhnout rychlejš, protože určitě to jde. Já si myslím, že prvním krokem je vůbec porozumět ten vlastně principům, jo. Porozumět tomu všemu. A mi se stává, že když mi člověk řekne, já nemám na to peníze, tak se ptám, a kolik přesně nemáš peněz? A najednou ten člověk začne přemýšlet úplně jinak a sám si v podstatě si vlastně uvědomí, že tam je nějaká ekonomická logika a že ty věci musí fungovat v nějakém vztahu. Mm-hmm. Tady jenom promiň, já tě přeruším. Tady Petr Novotný má super otázku, jo? Tady, ahoj, hoši, ze známého citátu Dalajlámy. Lidé obětují zdraví
a vydělávání peněz, potom obě ty peníze, aby znovu získali zdraví. Moje zkušenost je, že lidé bohužel řeší zdraví, až když je průšvih. Nebyl jsem výjimka. Jak to máte, nebo jste měli vy? A jinak přeju zdraví a tak dál, tak jestli budeš reagovat na Peťu. Zdraví je nejvyšší životní hodnota. Jak jsem říkal, první je zdraví. Pokud mám zdraví, tak ziskem zdraví je to, že mám čas, kdy můžu tvořit. V kamžiku, tak on se taky říká, že člověk, když je vlastně nemocný, nebo zdravý člověk má tisíce přání a nemocný má pouze jedno jediný. Pravda? Bez zdraví. Takže první věc vlastně zdraví, nejvyšší hodnota. Jakmile mám zdraví, mám čas. Jakmile mám čas, můžu tvořit ty věci. A to je ta otázka, jak ten čas budu vlastně investovat. Buď ho vložím do zaměstnání, kde v podstatě přicházím, tam platím časem a za to dostávám nějaké peníze, nebo vložím do podnikání a vlastně investuju do své budoucnosti. Pak jsou z toho peníze. Pokud mám peníze, mám klid, pokud mám klid, mám lásku a vztahy a jsem ještě více zdravý. Fór je v tom, že když ty peníze nejsou, tak člověk v podstatě první, co je, přichází o čas. On vlastně zvyšuje úsilí o peníze, tím pádem přichází o klid, bortí se mu vztahy a končí jako troska. Takže vydělávat peníze je velmi, velmi zdravé. Ale já třeba tohle je fakt, že já jsem se s tím setkal, tak dělal jsem taky biznis se zdravím. A je pravda, že lidi, drtivá většina lidí, tak řeší to zdraví, až když je ten průser, jo, až když je tam nějaký problém. A já třeba řeknu, já třeba mám extrémní pozornost na zdraví, ať už na životním stylu zdraví, co se týká jídla, zdraví, co se týká cvičení, co se týká starání se o svoji tělesnou schránku. Ale do toho zdraví obrovským způsobem za mě i zasahuje právě psychika, jo, nějaká mentální kondice. A ta mentální kondice zase má obrovskou souvislost s těma penězma. Protože vlastně člověk, který je vystresovaný, který furt každý den řeší, kde vydělá, aby měl zítra na jídlo, na nájem, tak prostě je absolutně ve stresu a projeví se to na tom zdraví. Jo. Takže za mě definitivně to zdraví na prvním místě, 100% mu předcházet, ale předcházet mu i tím, že prostě k tomu potřebuji ty peníze, že vydělávám ty peníze. Já musím říct, že podle WHO, což je světová WHO v podstatě. Jasně. Vlastně definice zdraví je člověk ve fyzické, psychické a sociální pohodě. Ano. To je vlastně definice zdraví. A sociální pohoda, to znamená vztahy a peníze, to je vlastně součást zdraví. Mm-hmm. Je faktem, že spousta lidí to má prostě rozlámáno, ty prostě životní hodnoty, a to je ten problém. Protože když chci vydělat peníze, tak se musím rozhodnout v podstatě za jaký hodnot jsem ochoten toho dosahovat. Jo? Protože já nevím, jak to je, ale můj život má mnohem větší hodnotu než 180 tisíc prostě ročně. A budoucnost mých dětí a mé prostě rodiny, teď to řeknu opravdu prostě natvrdo, jak to vnímám, protože v podstatě ta realita je taková je. Já jsem převzal odpovědnost za sebe a vlastní rodinu na 101%. A to 1% mě každé ráno donutí vyskočit z postele a jít vydělávat peníze. A ani to o tom, že bych prodával, je to o tom, že vytvářím hodnoty a těm lidem to dává smysl a oni za to rádi platí. A to si myslím, že v podstatě je základem toho všeho, protože lidi všichni něco umí, každý má nějaký talent, má nějaké principy. Opravdu umí spoustu, dneska tady vidí, umí spoustu věcí líp, než umím já. Jen to mají přiházet. A když to srovnají, dělá to cvak, a najednou to funguje. A ty peníze chodí automaticky. Taková zkušenost. Ale myslím, mě něco napadá, ale tady mám dotaz na Instagram, mám dotaz od Květy. Já jako samoživitelka stres, v práci hádky, nevím, co dříve zaplatit. Ano. Jak to vyřešit? Jak na to reagovat? Je potřeba si sednout, zamyslet se a srovnat si to. Jestli tam uděláme nějaký bonus pro ně, tak z kterého je města, víme to nebo to nevíme? Nevíme. Tak Květo, když tak nám potom dej do zprávy. A něco vymyslíme. A každopádně za mě to je vždycky fakt si sednout, dát si na papír, prostě být k sobě upřímný a dát si na papír. A já si myslím, že za otázku, což byla hodnota, tady stala úsilí, by to chtělo udělat nějakou protihodnotu. Já si myslím, že za tuto otázku tam uděláme nějakou práci pro vás. Co vy na to? OK, Opava, jo? Opava, tak perfekt, já jsem do Ostravy, takže Ostrava nebo Olomouc, si myslíme. Dobrý, ale to není o penězích, to je o tom, že ty lidi si zaslouží tu péči. Mimochodem, asi by to měl spíš stát, než my, si myslím. Pojďme. A tam je jenom třeba, já na to budu reagovat, jestli můžu, nebo v tom, že mě si pamatuju, že mi obrovsky pomohlo fakt si vzít papír a napsat si tam, být sobě upřímný.
Jo, napsat si tam ty věci, napsat si tam prostě ty výdaje, náklady. Jo, protože jenom na těchto věcech si člověk uvědomí, kolik mu třeba řeknu utíká, kolik jde peněz někam a dá se ho řešit, ale jak říkáš. Tužku papír a tam se udělat tři věci. První věc je, co chci jako člověk, jako matka a jako řekněme vztahy nebo podniky nebo práce, co chci. To je vlastně nejtěžší. Mm-hmm. Druhá věc je, co můžu, jaký mám vlastně zdroj, který můžu použít. A třetí věc je, co umím. Mm-hmm. Mimochodem to, co umím, není podstatné, to se dá vždycky naučit. Jo? Klíčová věc je, co chcete a co můžete. To, co umí, to je jenom odbornost, to se dá jakoby naučit. Protože učení má tu sílu, má tu možnost. No, já fakt pořád říkám ke všem věcem, k těm penězům, přiznat si ty věci. Jo? Přiznat si ty věci. Tam mě obrovský tenkrát pomohlo, když jsem byl sám jsem si ty věci prostě psal. Že tam nebyl nikdo, komu bych musel jako kecat, nebo před kým bych musel, víš, jako já nevím, tam není něco hrát, ale prostě k sobě člověk je prostě upřímný, no, pokud. Já o tobě vím, že máš dneska nový, že používáš diář, a ten diář, jo. Si myslím, tam taky by být nějakou souvislost s penězi. Hele, je pravda, že ten diář, já jsem z něj nadšený, to víš, Já prostě za ten měsíc, co používám, co jsem se naučil používat, tak tam na tom vidím obrovské výsledky a tu efektivitu a já to tak hodnotím. Pro mě to byla nějaká investice, peníze i časová a koukám se, co mi to přináší a přináší mi to obrovské věci na všech rovinách. To znamená právě v rovině, já řeším roviny zdraví, rovinu toho biznesu a hlavně roviny rodiny a vztahu. Jo. Takže plánování v rolích. Plánování v rolích a hlavně tu přidanou hodnotu. No. Další věci. Ale jo, já koukám, že už se dostáváme, jsme 3/4 hodiny, máme to živý vysílání, takže trošku přetahujeme, protože vždycky ten plán je půl hodiny, ale nějak se na to nedrží. Tak jestli máte ještě otázky, tak je sem dejte, ať je rychle zodpovíme. My zatím určitě vám chceme říct, nebo vám chceme určitě dát informaci o projektu o DNA úspěšných akademii, kterou už máme připravenou v tuhle chvíli realizujeme první workshopy a hlavně tu akademii spouštíme 12.5. Dali jsme si na tím obrovskou práci, dali jsme si s tím obrovský záležet a já bych poprosil, Charlie, tebe, jestli bys řekl něco víc o DNAčku, o akademii, co vlastně se tam člověk dozví, co z toho získá, jaký tam pro něj bude užitek. My jsme dneska vyhodnotili ten stav současný a v podstatě dali jsme hlavy dohromady, protože tady svět takových úspěšných je vlastně firma, která mě velmi zaujala, protože tam je pak velká hodnota, velká etika a spousta lidí tam funguje velmi, velmi dobře. Já byl jsem překvapený, že takováhle skupina lidí moc existuje v České republice. Nicméně udělali jsme projekt pro 16 osobností, které ještě prostě od života víc než ty ostatní a my jsme se rozhodli, že je podpoříme. Udělali jsme pro ně v podstatě 8-týdenní cyklus jakoby výcviku, tréninku, vzdělávání a kempu, kde v průběhu celého tréninku je budeme i točit s nima jakoby rozhovory a dělat v podstatě kompletně celý prostě rebranding a sami jim postavit novou životní realitu. Bude to 16 lidí, kteří prostě projdou přes naši akademii a my je potom budeme ještě dál sledovat třeba příštích dalších 5 let. Protože já si myslím, že to je jedna z nejlepších prací, která existuje. Pracovat vlastně pro lidi, ta s lidma a k tomu ještě za peníze je prostě vynikající. Co se týká prostě úspěchu, tak úspěch je velice, velice citlivé téma a pro mě už to slovo je trošku zprofanované. Moc se vám odři, jo, slovo úspěch já moc nepoužívám, protože mi to připadá, že se o tom moc mluví a málo se proto dělá. Takže já si myslím, že už je čas přejít od motivace k realizaci a proto se těším na tu akademii, protože ta akademie není o motivaci. Není to o tom, že by tam bylo nějaké plané vzdělávání, nějaké jalové řeči, je to spíš kemp. A já se moc těším, že to, co jsme nazbírali za x let, bude moc předat a vytvořit novou generaci podnikatelů a prostě obchodníků. Takže pro mě to je velké privilegium, že můžu přispět nějakým obsahem, ale těším se na ty z vás, protože jak jsem poznal jakoby svět úspěšných, tak musím říct, že ta parta fakt stojí za to, jo. Já jenom k té akademii řeknu za sebe, že já se tam nejvíc těším a nejvíc jsem tam
rád za to, že my jsme spolu zodpovědní s těma lidma, který vybereme, s těma 16 lidma, tak jsme spolu zodpovědní za ty výsledky. To znamená, že nám vlastně primárně jde o to, aby ty lidi jsme dostali do výsledku, aby tam dostali takovou hodnotu, na základě který budou vytvářet jinou realitu, svoji realitu, tu jejich nejlepší realitu, jakou chtějí. A na to se obrovským způsobem právě těším, jo? Že ty lidi vezmeme, dáme jim to nejlepší od nás, to, co jsme pozbírali, a vlastně spolu s nimi vytvoříme tu lepší novou realitu. Tak jo, ještě jedna věc, určitě prosím, mrkněte se na naše stránky, protože 24.4. máme pilotní workshop číslo 2. S těma workshopem jsme začali právě na popud vás, na popud fanoušku, aby jsme dělali offlineové vzdělávačky, a právě to je ten pilotní workshop 2, který je 4-dňový, je nadupaný úplně všem, Charlie je ve skvělé formě, takže určitě na to mrkněte a přijďte sem. A teď na poslední otázky. Já tady mám otázku. Krásný den vám přeju, zajímal by mě vás názor na vysoké školy v České republice. Zda souhlasíte s tím, co se lidé učí, zda je důležitý titul v dnešní době, aby člověk uspěl, aby byl člověk úspěšný. Děkuji. Já na tohle klidně odpovím, ale nejdřív se odpovím ty. Já mám 4 potomky, jsem úspěšný otec 4 dětí. První je vlastně inženýrka, druhá je taky inženýr, takže tam je vlastně technické vzdělání plus ekonomické vzdělání. A musím říct, že vzdělání je velmi důležité a není škola jako škola. Přesto si myslím, že všechno teprve ukáže praxe a ochota těch lidí. Můj nejmladší Jonáš, který má vlastně 11 let a chodí na Montessori, už chodí od mateřské školy, a jsem hrozně rád, že se k tomu dostal, protože on se učí přemýšlet. A to je opravdu, to je v podstatě potenciál, který tam vlastně je. Dneska vzdělání, kvalitní vzdělání, je vzdělání a kvalitní vzdělání, takhle bych to asi uzavřel. Jasně. Já mám na výšky, já jsem studoval 2 vysoké školy, vůbec jsem teda nedodělal, jo, což jako si každý může volit, jak chce, ale to je jedno. Ale vysoké školy určitě jsou důležité třeba pro doktory, pro technické obory, pro inženýry, kteří prostě v tom pracují. Tam je to obrovská nutnost. Já ty lidi obdivuju, protože to vyžaduje nějaký řád, nějakou cílevědomost, nějakou disciplínu, a prostě není to jen tak. Takže já vlastně obdivuju a respektuju každého člověka, kdo udělá vysokou školu, protože to je nějaký výsledek dlouhodobých činností za sebou. A určitě to je ta zkušenost. Já když si myslím, i kdyby nic, tak vysoká škola naučí člověka pracovat s termínem a naučí ho se učit na zkoušky, to je termín, naučí ho dělat seminárky, a diplomky, bakalářky, to jsou všechno projekty, díky kterým člověk získá zkušenost, který může potom promítnout reálně v té práci, v tom biznise, v tom životě. Ale třeba mě mrzí, že se neučí na školách, a jedno jestli jde o výšky, že se tam naučí takové ty normální věci, nebo ty potřebné věci, který potřebujeme v životě, to je třeba kdo jsme, jaký je náš záměr, jako aby jsme se učili, jaký jsou rozdíly, jak třeba řeknu pracovat s penězma, jak tomu rozumět. Takže se tam naučí ty praktické věci, které ve finále potřebujeme v životě. Jo, že se prostě učíme věci, kolikrát já jsem se učil věci, které se dají namlátit do kalkulačky. Jo. No, protože v tom světě akademickém, v podstatě to jsou lidi, to je otázka vlastně interpretace, jo. A pokud ten profesor nemá za sebou praxi třeba v korporátu, tak to je vlastně interpretace, to znamená, jak vlastně pochopil ty věci, ty jakoby témata, a jak to vlastně podává dál. Jasně. Potom teda, ať už to nenatohujeme dále, tak poslední 2 otázky. První je, o jakém diáři jste mluvili? Je to diář Focus Time? A je to skvělý vlastně diář, nebo je to nástroj, je to organizér mezi vlastně plánovačem času, time managementu 4. generace a mezi kreativním tvořením osobnosti. Jo, je to, za mě je to nejlepší nástroj, který já jsem kdy potkal, že poznal, že jsem jich měl fakt hodně. Já jsem jich hodně vyzkoušel, ale tam se prostě pracuje úplně ze všem, hlavně s osobností člověka. Jo, že já řídím sám sebe v čase. Jo, a řídím sám sebe v rolích, a řídím sám sebe ve svých vlastně silných stránkách. To je tam pro mě to nejlepší, to nejpřitažlivější. A jinak poslední otázka, jaký byl podle vás největší úspěch, jo? Nebo jaký? Ale k tomu Focus Time, když tak, napište mi soukromou zprávu a dořešíme to, já pošlu nějaký odkaz, jo? Tam je to jednoduchý. A tak ta poslední otázka, jaký byl podle vás největší úspěch?
jako finanční nebo osobní, nebo co to je úspěch pro vás? Nechápu tu otázku. No, já taky ne, jako třeba co tě napadlo, jako pro mě, když byl, co byl můj největší úspěch? Jako? Já jsem dělal třeba sportovní kariéru, já jsem dělal karate vrcholově 15 let, takže jsem stal na bedník zkrát, to byl jeden z pocitů, pak jsem dělal třeba školení pro nějakých 13 tisíc, třeba v Pegas aréně, nebo v takovýhle, ale asi největší úspěch, já už vím, jsem byl úspěch největší. Já jsem asistoval u porodu mých prostě dětí a řeknu vám, že já jsem získal obrovský respekt k těm ženám, protože Fabrika Mater fungovala neskutečně a já jsem byl součástí toho velkého zázraku, takže pokud to mám porovnat, tak pro mě je v podstatě to, že jsem byl přítomen tomu, když se narodili moje děti. Musím říct, že bych to neměl za žádný peníze teda. Ale já odpovím dost podobného, protože opravdu pro mě ten největší úspěch zatím je můj syn, který, kromě toho, co ty říkáš, tak to se ti tady podepíšu, ale já svýho syna vnímám, to je prostě můj genetický otisk, je to odkaz, který tady po mně zůstane. Je to něco, co tady po mně zůstane. Pokud on bude mít děti, tak ten odkaz vlastně může být tady na pořád. A já jsem obrovsky orientovaný na ten odkaz. A proto je třeba řeknu můj nejdůležitější von projekt, protože taky to moje poslání, jedno z nejdůležitějších, tak je, jak ho připravím na ten život, jak ho připravím do toho života. Jo. A teď jsi to možná trefil, protože abys to mohl udělat, potřebuješ na to mít peníze a hodně volného času. A jo, tak a jako teď třeba řeknu, my tohle řešíme, že ten čas určitě, ten čas hodně investuju, řekněme, do biznesu. A hodně tam řeším kvalitu času, když jsem s ním. Ale to je právě jedna z věcí, že i jsem rád, že má takový ten příklad, že tomu rozumí, my se o tom teda bavíme, ale že tomu rozumí, že ten čas investuju někam pro to, aby se něco stalo, že to má nějaký svůj výsledek. Yes. Ale zase zároveň tomu rozumíme a potom tomu času. Takže třeba tohle je pro mě můj největší zatím úspěch. A potom jinak ty věci, tam těch dílčích úspěchů musí být hodně, ale já se třeba přiznám, že já každý den hodnotím den proběhlej a píšu si tam malý úspěchy, že jsem šel na trénink, že jsem se překonal zavolat tomuto člověku, ale nechtěl jsem, bál jsem se, nebo prostě to pro mě bylo nepříjemné, bojím se už, jo. Ale fakt si takovýhle malý úspěchy, jo. Pro mě úspěch, když si dám aktivity, když si stanovím nějaký, naplánuju nějaký činnosti a dodržím je, tak to je pro mě úspěch. Tak všechny tyhle úspěchy já si prostě odškrtávám, protože pro mě jsou nějakou hnací silou. Jo? Takže není úspěch jenom, že jsem, nevím, zachránil země kouli, nebo jsem spasil svět, nebo jsem zachránil prostě děti z hořícího autobusu, nebo já nevím, co taky ty obrovský krásné věci, které se v drtí většině lidí nestanou, ale ty malé úspěchy pro mě jsou třeba taky důležité. Já mám jednoho skvělého kamaráda na Slovensku, je mu skoro 42 let dneska, je to podnikatel, má dílnu Zlatnickou a ve svých 30 letech přišel o nohy, jo, přišel kompletně o nohy vlastně v kyčlích. A já jsem nikdy nezažil tak pozitivního člověka, jako je on. Roman Borza se jmenuje, v Bratislavě a jel přes Bratislavu ve svém vozejku, měl tam vzadu ten svůj baťužek a tam ho napadly nějaký v vozovkách nějaký lidi, kteří měli asi potřebu napadnout. No a on normálně spadnul z toho vozejku, a protože dělal karate předtím, jo, v podstatě on opravdu je tam spacifikoval, ty tři chlapce tam spacifikoval, nasedl na svůj vozejk, podíval se na ně a odjel. A já si říkám, když takovýhle lidi si můžou vychutnat svůj život, tak co já jsem proti tomu, abych v podstatě měl nárok na nějakou depresi, protože není čas mít deprese. Je potřeba začít ty věci řešit a dávat to do pořádku. No, no já myslím, že tohle byl úplně skvělý závěr, že už dál to nebudeme prodlužovat, protože tohle byla skvělá tečka. Takže končíme, moc díky za váš čas, za vaši pozornost, že jste ji věnovali tomuhle živému vysílání a já doufám, že vám to přineslo něco, klidně kdyby jednu radu, nějaký tip, tak je to úplně pro nás skvělý, protože to nám ve finále jde dávat přidanou hodnotu. A s tím, že když budete mít cokoliv, o co se s náma chcete podělit, do komentářů, samozřejmě nám napište na Svět úspěšných, ať už na Instagramu nebo na Facebooku, kamkoliv. A jak jsem říkal, pilotní workshop, nejbližší živá akce 24.4. v Praze od 17 nebo 16, 17, 17 hodin, 17. A pokud to jenom trochu půjde, tak dražte, ať se vidíme naživo. Díky moc, jinak tyhle videa uložíme, takže budou zase na Facebooku, na Instagramu, na YouTubeu. Pokud to uznáte za vhodný, sdílejte to, budeme rádi, když se to dostane k co největšímu počtu lidí, k co nejvíce lidem. A moc vám děkujeme a mějte skvělý a úspěšný týden.
Čau, čau. A s Karlou, mějte se, těším se na vás. Já to tady poukončuju.